večer, speciálně dámy a pánové, vítejte v Majzlově synagoze na třetím pořadu z cyklu Pohled z druhé strany, který navazuje na loňská setkání s pamětníky nazvaná Naše 20. století. Opět chceme nabízet vzpomínky lidí, jichž se osobně dotkli tragické události 20. století a i jako v těch předchozích dílech se zaměříme na příběh českých židů ve 20. století a tentokrát v prolínání té židovské a nežidovské perspektivy, tedy pokusíme se vám nabídnout pohled jak z té strany těch, kdo byli perzekováni, tak z té druhé strany té většiny, která tady žila. Naše pozvání dneska přijal jeden z nejvýznamnějších představitelů českého skautingu, pan Jiří Navrátil. Dobrý večer, vy v medailoncích, teď přemýšlím, jestli jsme měli medailonky, ne v medailoncích, takže to nemůžete vědět. Pan Jiří Navrátil, roční 1923, o jeho životě Oni si ty číslovky nenechají vzít. 1923, nesmí se to říkat, tak narodil se ve 20. letech 20. století a jenom naznačím, a já myslím, že se dozvíme řadu věcí, že jako skaut se postavil jak nacistickému, tak komunistickému režimu. Druhým hostem je historik Tomáš Brod. Taky můžu prozradit, že se narodil ve 20. letech 20. století, konkrétně v roce 1929 a byl pro svůj židovský původ transportován s rodinou do Terezína a Osvětimi. A zase řadu věcí se dozvíme. Já jsem rád, že mám opět možnost moderovat toto dnešní setkání. Jmenuji se Petr Sokol, působím v Institutu Terezínské iniciativy a věnuji se především tvorbě materiálů a seminářů pro učitele dějepisu a společenských věd. Věřím, že životní osudy obou dnešních hostů by vydali na samostatná setkání, která by asi netrvala 90 minut, ale možná bychom si mohli povídat celý den s každým z našich hostů a poslouchali bychom se zatajeným dechem. Každopádně dneska se zaměříme především na ten fenomén židů v českém 20. století a pokusíme se odhalit, jak to, co prožívali židé, vnímali příslušníci většinové společnosti. A musím říct, že mi osobně právě tenhle pohled často chybí ve vzpomínkách židovských pamětníků. Vždycky si říkám, jak se chovala ta většinová společnost, jak vnímala jednotlivé zákazy, co všechno lidé v té době věděli, co se vědělo o Terezíně, co se vědělo o místech jako Osvětim a podobně. A možná dneska budeme schopni to trošku poodhalit. V těch vzpomínkách mě budou zajímat především okamžiky, kdy ten vztah mezi tou většinou a menšinou je patrný a ve kterých vidíme příběhy lidí, kteří pomáhali nebo naopak nepomohli těm, kdo byli v nouzi. Budeme mít k dispozici 90 minut. Já jsem rozdělil tu debatu do takových 3 nebo 4 bloků. Vidíme, jak nám vyjdou, které budou chronologicky oddělené. A v průběhu těch bloků umožním i vám vždycky na konci položit doplňující otázky, případně vyřknout nějaký komentář, abyste nemuseli čekat až na konec. Takže v průběhu té debaty se budete moc ptát i vy. A zároveň, jak už vám jsem říkal, budu moc rád, když se budete komentovat navzájem a případně, když se budete klást sami otázky. To bude úplně ideální. Tak a položím už to první, tím končím můj monolog úvodní. A ta první otázka je na snadě. Zajímalo by mě, zda byste nám mohli krátce představit prostředí, do kterého jste se narodili. Vaši rodinu požádám nejdřív abecedně pana Tomana Broda, jestli byste krátce vzpomenul na prostředí, do kterého jste pocházel na své dětství. Tak nevím, jestli potřebuji tomu mikrofon. Asi jo. No tak já se narodil v roce 1929 v Praze. Moje rodina byla čtyřčlenná. Já jsem měl ještě staršího bratra. No, nebyli jsme zrovna bohatí, ale byli jsme velmi dobře situovaní, takže jsem prožil krásné bezstarostné dětství. Musím říci, že naše rodina patřila k té většině českých Židů, kteří byli integrováni do české společnosti a kteří buď to praktikovali jenom občas, anebo vůbec ne,
náboženské obřady. Já si myslím, že u nás, nebo v naší rodině, to bylo zásluhou toho, že moji rodiče byli starší už tehdy, moje matka byla vlastně 40letá, když mě porodila, můj otec 50letý, takže oni prožili ještě dobu Hilsneriády, tu dobu, kdy Židé nebyli v české společnosti příliš vítáni a naopak byli perzekvováni a tak snad si uvědomili, že pokud budou mít děti, takže je nebudou vychovávat v židovské víře nebo jako židovskou komunitu, nebo že se budou snažit integrovat je do české společnosti, aby už nikdy nezažili nějaké pronásledování té opovrhované menšiny. Takže my jsme vyrůstali, nebo já jsem vyrůstal s bratrem jako naprosto čeští kluci, čeští chlapci, nebo českoslovenští. To bych právě chtěl říct si ještě v úvodu, že to bylo takové období, kdy ta republika byla ještě taková jaksi mladá a byli jsme opravdovými československými vlastenci. My jsme tehdy uctívali nebo obdivovali jsme, nebo byli jsme hrdí na to, že máme takového člověka, jako byl prezident Tomáš Garrigue Masaryk v čele našeho státu. Chodili jsme pravidelně, když byly nějaké svátky, tak jsme chodili je oslavovat. Víte, dneska, když je nějaký svátek, tak už se to vlastně ani nepozná, možná jenom tím, že lidé chodí houfně ještě nakupovat. Ale tehdy opravdu, když byl svátek, a to byly samozřejmě církevní svátky, ale byly dva svátky vysloveně občanské. Tak prvním z nich byl 28. říjen, což nemusím vykládat jeho genezi. No a druhý svátek, řekl bych neoficiální, ale tím spontánněji slavený, byl 7. březen. 7. březen bylo datum narození prezidenta Masaryka, v roce 1850 se narodil. No a to byla opravdu sláva naprosto spontánní. Víte, tehdy nikdo nedával nějaké pokyny, jak se má slavit, jaká má být výzdoba, jaké mají být průvody. Tehdy v každém krámě, pokud si teda sám pomínal na Prahu, já nevím, jak to bylo v ostatních městech, ale předpokládám, že to bylo podobné. V Praze snad nebyla jediná výloha, v oba dva ty dny, která by nebyla vyzdobena nějakými státními vlajkami, nějakými symboly republiky, portréty prezidenta Masaryka. Takže to naše vlastenectví, já už dneska říkám vlastenci, no vlastenci to je pojem 19. století. Vlastenec to byl někdo, kdo měl nějakého nepřítele, proto musel být vlastenec a ty ostatní, kdo nebyli vlastenci, tak byli jeho nepřátelé. To už jak si dneska neplatí, taky už dneska těch vlastenců máme málo, ale já bych spíše řekl, a když mám nějakou přednášku ke studentům, tak jim říkám, buďte spíše dobrými občany. A ne, abyste věděli, jaký má stát vůči vám povinnosti, ale jaký máte vy povinnosti vůči státu a jaký máte povinnosti vůči svým bližním, vůči své společnosti, abyste byli dobrými, slušnými, čestnými lidmi. Takže to si myslím, že asi je dneska hlavní kredo, ale my jsme tehdy opravdu byli nadšení. No tehdy ovšem už ještě, no těch už 30. já jsem to zpíval v 30. letech vlastně, tak to už se ta hrozba zase stahovala nad republikou a myslím si, že to opravdu už bylo tehdy, už i pro nás, pro děti, byla situace už vážná. Nebo stahovali se už mraky a my jsme věděli, že tady nějaké ohrožení je a proto jsme tím více byli proto, abychom si zachovali tu republiku, která pro nás byla ohromnou perspektivou, ohromnou jistotou. Byla to samozřejmě iluze. Iluze výborná, krásná, ale bohužel iluze.
protože ta republika velmi brzo skončila, jako pak skončil také náš život v jistotě, v té krásné situaci, kdy jsme věřili, že to bude ještě dlouho a dlouho tato existence trvat. Ale přesto jsme tedy byli vlastenci, kteří si uvědomovali, my jako děti, víte, dnešní děti asi nevím, jestli mají zájem o politiku, ale my, pokud mě třeba už bylo 8-9 let, v té době koncem 30. let, tak my už jsme četli noviny, my jsme četli zprávy, my jsme poslouchali, pokud jsme měli rádio, rozhlas, my jsme třeba věděli, my kluci jsme věděli, že v 36. roce, to mě bylo 7 let, jsme věděli, že vypukla občanská válka ve Španělsku, že se tam boje proti fašismu. Viděli jsme, že předtím ještě napadla Itálie Habeš, tehdy se neříkalo Etiopii, ale byla to Habeš, takže jsme věděli, že to je taky akt agrese. A tak jsme věděli jsme, že tady se už schyluje k nějakému konfliktu a my jsme se o to živě zajímali. Samozřejmě, my jsme nepřestali být dětmi, my jsme taky hráli fotbal a taky to byla nádherná doba, kdy vlastně naše společnost, naše okolí bylo naprosto jednotné v tomto. Já jsem totiž vyrůstal ve středu Prahy. My jsme bydleli na Palackého nábřeží, které dneska se jmenuje Rašínovo. Chodil jsem do školy do Pštrosovy ulice, čili to byl jsem vlastně občan střední centrální Prahy. Takže já nevím, jaká byla situace někde na Žižkově nebo v Nuslích, ale my jsme tady byli opravdu. Chodili jsme samozřejmě, to nemusím zdůrazňovat, všichni do české školy, měli jsme české kamarády a říkám, nebyl žádný rozdíl. Já jsem nikdy za celou dobu svého dětství, až do toho 38. roku, si prakticky ani neuvědomoval, že jsem nějakého židovského původu. My jsme byli Češi, my jsme byli čeští kluci a naši kamarádi byli čeští kluci a taky žádný rozdíl nebyl, jestli byl někdo bohatý nebo chudý. Pro nás byl rozhodující, jestli měl hrát dobře fotbal. Jestli měl roztrhanou košili nebo záplatované kalhoty, tak to byl pro nás problém. Hlavně, jestli byl dobrý fotbalista. A tak jsme byli kamarádi a tak jsme spolu trávili taky volný čas. Tam, kde se to prostě hodilo, tak dneska jsou za hřiště. My jsme tehdy byli odkázáni pouze na parky, třeba na Slovanský ostrov, na Žofín nebo na Karlovo náměstí. No a tam nás samozřejmě proháněl hlídač, který nestrpěl, aby jsme si tam mohli s míčem hrát. To byl náš největší nepřítel. No ale. Můžu se zeptat na dvě věci, pane Brode. Jedna věc, jestli jste chodil na náboženství. Cože? Jestli jste chodil ve škole na náboženství. Ne, tak náboženství nebylo povinné a já si nepamatuju, že bych byl chodil až do 38. roku na náboženství. V 38. roku pak bylo už zavedeno určitá segregace a já jsem poprvé vlastně se účastnil židovské výuky. Rabín nás učil, co je to Chanuka a jak se tedy chovat v době, kdy jsou židovské svátky, což bylo pro mě dost překvapující, protože já jsem byl prakticky vychováván, my jsme měli, víte, tehdy byla tak, v každé té rodině, která byla dobře situovaná, tak bylo vyloučeno, aby manželky profesorů, lékařů, vyšších úředníků, doktorů, prostě, aby chodili do práce. To bylo společensky neúnosné, takže u nás bylo takovým zvykem, že všechny ty rodiny měly svou služku, měly svou kuchařku, případně vychovatelku k dětem. No a my jsme měli taky vychovatelku k dětem, no to byla křesťanka, no tak ta nás vodila vždycky o Vánocích na Betlém dívat se do kostela. Takže my jsme prakticky byli vychováváni ne jako věřící křesťané, ale jako běžní občané tohoto státu, jako většinová komunita. A můžu ještě jednu otázku, jestli vaše rodiče, jestli si tohle vzpomínáte, se potkávali, jestli přátelé vašich rodičů byli převážně z židovského prostředí, nebo to taky bylo úplně No, zamíchané? Pokud já si na to vzpomínám, tak myslím, že ano, že to byli většinou nebo výhradně jenom Židé. Ale
byla to zase taková zvláštní společnost. Tehdy přežívala ještě doba Rakousko-Uherska a všichni dospělí lidé mluvili oběma jazyky. A zejména Židé měli velmi často své předky a své kořeny v komunitě německé, takže mluvil velmi perfektně německy. Moje rodiče taky byli vychováváni německými školami, ale pak se naučili perfektně česky. Ale to neznamenalo, že by, když se sešla třeba společnost u nás v bytě, moje matka pořádala občas takový salon nebo takové dýchánky dámské, no a tam dámy mluvili tak, že jedna mluvila německy a ta druhá odpovídala česky. A to nebyl vůbec žádný problém, aby se dohovořili. To bylo naprosto přirozené. Taky rodiče samozřejmě si mysleli, že my neumíme německy, že nerozumíme, a když chtěli říci něco, co se nehodilo pro naše uši, no tak mluvili německy. Ale to pochopitelně nemělo žádný účinek, protože natolik jsme němčinu znali, abychom pochopili, o jaký problém jde. Takže si myslím, že v tomto ohledu asi opravdu ty Židé byli nějak nenásilně, oni třeba nakupovali u Židů. Vím, že náš krejčí byl třeba Hirsch, to byl známý krejčí v Železné ulici. Asi se chodilo jenom, když se potřeboval nějaký velký nákup, tak se chodilo k židovským firmám. Jinak pochopitelně zase pro nás byly vyhrazené obchody, taky můj otec, který byl velmi starostlivý, tak dbal na to, abychom nechodili nakupovat nikam, kde to není vyzkoušeno. Tak jsme chodili třeba k Přibylovi nakupovat uzeniny do Spálené ulice. Chodili jsme, u nás byl potravinový lahutkářský, to je koloniální obchod, byl to Kalousek, cukrář byl Moldán. Takže no, kdyby byl otec věděl, že porušujeme jeho příkaz tím, že jsme třeba na poutích, které se konaly dvakrát do roka, aspoň tedy v Praze, v té vnitřní Praze jednou o Vánocích, po druhé na Josefa, tak jsme si s velkou zálibou jsme si kupovali ty špekáčky, pečené na přepáleném tuku, tak to by asi mého otce byla ranila mrtvice. Ale to byla naše dětská radost. Děkuju. A když jste mluvil o panu Hiršovi, tak pan Navrátil pochyboval. No, protože zrovna včera jsme se hádali s mou milovanou bytostí, kde byl Hirš. Takže vám děkuji, tam jako nobletičky se zavolali u Hirše. A moje manželka už je těžce nesla, protože i starší brata tam samozřejmě kupoval mu matrosky. To byl pojeřel, to byl hezký voliček a k tomu matrosku byl matroskový zimníček a ona to chudák za protektorátu pak musel donášet, nebo už to byla malá, ale popovalce to musel donášet. Takže děkuju za Hirše, jinak pro zajímavost, ti menší se odívali v Bambínu a to bylo v Paláci Alfa. Takže moje dětství, tak můj otec byl, já začnu zpřel, profesor na obchodní akademii v Brně. Po válce v roce 18 se stal úředníkem ministerstva zahraničních věcí. Byl v Paříži, tam jsem ještě nebyl. Tam se spotkali s mamičkou mojí. A potom já jsem se narodil sám v Lipsku, protože to je takový kočovnej život. A do školy jsem chodil moc na různý místa. Taky v Německu a tak. A co ještě? No, a teďka vezmeme si ten, to je zajímavé, jak my jsme se zajímali tenkrát o takové věci jako válku v Habeši a tak. Já jsem bohužel starší než vy, takže si vzpomínám, teďka jsem kvůli televizi prohrabával staré fotky a jsme tam s mým bratrem, to už bylo ve Stuttgartě, ležíme na zemi a čteme lidovky. No, který desetiletý dítě dneska čte lidovky?
Ale no tak nějak nás to bralo, to prostředí. Ovšem pokud jde o tu židovskou otázku, já vás musím zklamat. Já jsem teprve v tom Stuttgartě se vlastně s tímhletím pojmem vůbec setkal. U nás náš výborný dětský lékař v Dejvicích, doktor Leipen, byl samozřejmě žid, ale to jsem se dověděl i za protektorátu. Nebo u nás ve Vile otec postavil ve Střešovicích vilu, měla se užít ještě mému strýci, který mezi tím úspěšně zkrachoval, takže jsem tam bydleli Mandelíkovi. Robert Mandelík byl jen podepsaný na jedný pětitisícovce z první republiky. Představte si, víte, co to tenkrát bylo, 5000. A vypatřil jim Red Boss a měli tam cukrovar, byl šéfem cukrovarníků. My jsme nevěděli, jestli, že to bylo. Já vám řekl, když jsem se poprvé začal o tohle věc zajímat, bylo to v tom Stuttgartě. Po prvních Vánocích k nám přišli desky Voskovce a Wericha, který jsme už jako malí kluci teda dost milovali. A tam byla písnička, jak říkali, o návštěvě u pána Kohose. Jmenoval se to Pavel Adolf Kohos, v soukromí se to jmenoval. A začínal to Kohose, vyhledal nám velkou práci, může ho navštívit, zpívat nebudu, toho vás ušetřím. Je německozemný stav od toho, kdo je marxista. Takže tak to začínalo, takže první záhada pro nás byla, co je to marxista, a pak je tam, to je to dál, že jo, a pak je referén, a ten referén je i kenich menších kanurnácí, ty andresint, nicht, proti mám jenom koncentraci, ať žít je to či Krist. A to jsme zase nerozuměli. Takže tam jsem se poprvé s tím pojmem vůbec setkal. U nás se to doma nevedlo. A vysvětlil vám to někdo? No, teď jsem nám to nějak vysvětlil, myslím, že ne pořádně. Mm-hmm. Jenomže mezi tím teda jsme byli v Německu a zrovna tam byli tam velký, před konzulátem jsme měli pivovar, kde se mydlili nacisti z Rote Front. Mm-hmm. Takže jsme na to koukali, policajti nás hlídali. Protože to nikdy nevíte, kdo řekne, pojďte vymlátit československý konzulát, tam chudáky vraždějí Němce. A takže tak tam jsem se teprve s těma těma věcma začal trošku, když jsem rozum bral, seznamovat. Já možná připomenu, že vlastně, když vám bylo 10, tak je to rok 1933, no. Kdy se Hitler stává jmenován říšským kancléřem. Tak byste tenhle převrat ještě zažil v Německu? Já jsem to zažil, z okna jsem na to koukal. Mm-hmm. Teda ve Stuttgartě. Mm-hmm. Registráci v Jachci. A zůstali jste pak ještě v Německu, nebo jste se... No tak já jsem, to byl taky nápad od našich rodičů, prostě mě vzít z třetí český třídy a vrazit mě do německy, když jsem neuměl německy. To bídně skončilo, pak jsem tam nějakou dobu chodil do Freie Waldorfschule, kam chodili dětičky z těch ostatních konzulátů. Tenkrát jsme měli v každé zemi téměř německé konzulát nebo generální konzulát. A taky nás zajímalo, co se tam děje, samozřejmě v Německu. A takže jsem se vrátil do Čech, naši tam zůstali. Otec tam teda potom skončil, měl dost trable tenkrát, protože, a to už jsme zase u židovské otázky, protože tenkrát nebyli, že jo, nějaký, ještě se používal diplomatický kurýř, takže byla jedna trať, která jela z Prahy přes Stuttgart do Strasbourg, do Paříže, vozili různý důležitý diplomatický věci, jako například šunku z Prahy, že na to se vždycky celý diplomatický sbor těšil. A zpátky z Paříže také brali důležité diplomatické věci, jako parfémy, ale to je pomlouvám, že. Ale co otec potom zneužil tu diplomatickou poštu, teda takovým závažným způsobem, který, protože jak u nás vždycky všechno praskne, tak to prasklo, tak ho měl nepříjemnosti na ministerstvu, protože nějakým židovským přátelům nějaké věci dopravoval z Německa.
A to jste se teda pak už dozvěděli, že to je... To jsem se dověděl až po válce, za války nebo tak. A ještě se zeptám, vy jste vlastně potom chodil na gymnázium, nebo školu jste dokončil v Praze, ale byl jste i v Bučovicích na Moravě. No. Na gymnáziu. Zajímavý tam byl, ty Bučovice, to je kousek od Brna, a teď jsem mi tady našel, a byla tam synagoga, no nedávno. To no, nedávno byl. No a v těch školách, kde jste byl, protože jste jich vystřídal mnoho, tak jo. Židovské spolužáky jste nikdy jako nerozlišoval? Ale to jsem tak nebralo. Já jsem například, to jsem zrovna chodil na Smíchov, měl jsem kamarádu v Terci, jsem měl výborného kamaráda, jmenoval se Osten. Bydlel tadyhle na tom náměstíčku, v takovém tom domě, tady co tak činí do Pařížský. No a byli jsme kamarádi, to se tak jako nebralo. U skautů taky jsme to. Já jsem potom jako, já jsem to fotbal na Pláccích nebo tak, ani v Parcích nikdy nezažil, na rozdíl od těchto mladých, a už jsme byli s ten skauting, tenkrát začal, vlastně braná výchova u nás začala ze skauty. První skupina u generálního štábu byl plukovník Vala, major Melichárek a ten třetí už si nespomenul, to byli teda skautský funkcionáři, kteří začínali v těch 30. letech s branou výchovou. A vy jste vstoupil kdy, v roce 37, nebo jak, prosím, kdy jste vstoupil do skauta? No, 37. Už vám bylo 14 nějakých. To, kolik mi to bylo? 14? Nebyl jsem v sekundě. No, kde si to počítám? Já si na ty číslovky nepotrpěl radši. Tak jestli myslíte, tak já bych se zeptám se pana Broda ještě a pak bych vám... Tejte se furt pana Broda, já jsem línej. Ne, já budu rád, když to pak komentujete. Vy jste, pane Brode, říkal, že jste se nepotkal nikdy s žádným projevem. Já možná nemám teď na mysli antisemitismus, jako tak, jak mu rozumíme, ale jako nikdy vám nedal nikdo najevo ani v nějakém klukovském pošťuchování, že jste z židovské rodiny nebo... Prostě skutečně to bylo. Já mám tu zkušenost, že, která není globální, která není univerzální, protože určitě celá řada mých vrstevníků má jiné zkušenosti, jiné zážitky, ale já jsem opravdu nikdy v našem kolektivu, v našem okolí, mezi svými spolužáky a mezi učiteli, jsem nikdy nezaznamenal jedinou narážku na nějaké antisemickou nebo protižidovskou výtku, protože oni asi ani nevěděli vůbec. U nás se nerozeznávalo ve třídě žádné náboženství. To byla sekulární škola, kde všichni byli Češi a všichni kluci byli, se možná rozeznávalo, jestli byl někdo bohatý a chudý, tak to jistě ano, ale že by byla nějaká perzekuce, třeba nejenom kvůli náboženství, ale i kvůli sociálnímu postavení, vůbec neexistovalo. No, pak náš pan učitel vždycky o Vánoce říkal, chlapci, kteří jste z lepších nebo z bohatších rodin, tak přineste své dárky, své hračky, které jste odložili už a své šatstvo, které už nenosíte, abychom mohli podělit vaše chudší spolužáky. Takže to byla spíš maximálně takové dělení bylo mezi těmi bohatšími, jako bylo samozřejmě ve společnosti, ale že by byli, jak říkám, proskribováni ty chudší v tom našem kolektivu klukovském, tak to vůbec, jestli byl nějaké narážky. Já jsem prakticky o tom, že jsem židovský chlapec, se dozvěděl až v 38. roce, když jsem byl vydělen a měl jsem chodit na židovské náboženství. Takže u nás se opravdu praktikovalo to, my jsme Čechoslováci, my jsme Češi a všichni ostatní jsou naši kamarádi a jsou to vlastenci a jsou to občané Svobodné demokratické republiky. Takže tak jsme se chovali doma a ve škole, ve třídě i v okolí. Děkuju. A vy jste, pane Navrátil, když jsme se bavili spolu před pořadem, říkal, že s nějakým lidovým antisemitismem jste se setkal, tak jestli... Ne, to, já to vím z doslechu, a ten asi někde byl. Že nějaká kloboučnice, myslím, Uhlíková v muslích prý měla na... To mi říkala paní Řeháková, ona byla v Četce,
že tam už za první republiky měla tabulku, že neobstupuje Židy. Ale jako já jsem, to vím z doslechu. Jasně, jasně. Děkuju. Ale ono možná, víte, ty lidi, to záleží na stupni vzdělání, možná, že ta lidem vadila jinakost. V Praze se ta jinakost, tam jsme byli všichni stejně víceméně teda oblíkaný, nebo to, a tam ještě na venkově, tak jako třeba na Jižní Moravě, naše rodina z Jižní Moravy, možná, protože tam ještě tenkrát se chodilo v takových krojích a polokrojích, a ta židovská komunita třeba v těch Bučovicích, který jsem tady objevil, ta se asi trošku líšila a ta jinakost ta možná způsobila něco takového. Já myslím, že spíše to bylo patrné na východě republiky, kde no, ještě se dodržovaly určité ortodoxní zvyky, ortodoxní chování. Jo, to já nevím, já tam nikdy nebyl. A vy v těch Bučovicích, když jste byl na gymnáziu, tak ani tam jste? Ale no vůbec ne. Vůbec ne. Je to bylo to, jak já jsem vám říkal ten vtip, to se Talich setkal nějak, já nevím, jestli byl tenkrát šéfem New Yorkského filharmonie a říká mu, já to začínal nacismus, já to nechápu s těma židama, já tam mám v prvních houslích mám dva židi, židy ve druhém housle hrajou dvě holky židovský, pak jeden homoista, to je pravda, že je žid, ale vůbec žádný potíže to nedělá. A ten Toscanini, nebo kdo to byl, se zamyslel a říká, no víte, já vám nevím, jestli tam vůbec nějaký židy máme. Asi jo. Já myslím, že to je ten hlubokej rozdílek. No zjevně to svojí zkušeností teď potvrzujete. Já za chvíli opustím tady tu úvodní otázku, tedy po tom vašem rodinném zázemí a vlastně pohybujeme se v době, řekněme, která končí rokem 38 nebo 39. Chtěl by někdo z vás ještě tady se na něco doptat, případně okomentovat, ujasnit si něco, tak máte nyní prostor. Musím říct, že to není dobrý ročník. Já možná dám mikrofon, jestli můžu tak dát. Já bych to rád doplnil, že můj dědeček byl protestant někdy poslední přepřímně 19. století a ten trpěl velice v třídě, kde byl jediným žákem protestantského vyznání a hrozně trpěl. On si pak vzal židovku. Asi zažil ještě jiné. To prostě typický kacíř. To bylo na konci 19. století. Mm. Praze. Děkuju. Možná vlastně s těmi, kdybychom šli až do 19. století, tak je ta situace v případě židovských obyvatel českých zemí byla jiná. Tak ještě něco? Tak. Nebudu čekat těch 5 minut, co se prý má počkat na otázku. Ale rovnou se posunu dál. Teď už by mě zajímalo, když se ta situace začala měnit. Mnichovská dohoda o vstoupení pohraničního území a vznik protektorátu. Možná rovnou do toho protektorátu pojďme. Mě by zajímalo, jestli si, pane Brode, vybavíte nařízení, která začala dopadat a ovlivňovat život židovských obyvatel v českých zemích, v protektorátu. A jestli si taky vybavíte na to, jak na to reagovalo vaše okolí? Co dopadlo na vás a jak reagovalo to nežidovské okolí? No tak samozřejmě, ty první náznaky toho, že končí doba bezpečí a dobrých perspektiv, to byl Mnichov. To jsme už jako děti prožívali, prožívali jsme mobilizaci, prožívali jsme celé to vzepětí národa, který byl opravdu ochoten. Já říkám, jediný národ v Evropě, který se nebal války, byl český národ, který byl ochoten jít do boje za svou samostatnost, za svou nezávislost. Všechny ostatní národy měly pořád ještě v paměti Verden, Somu, Iperita, všechnu tu hrůzu první války. Nemyslete si, že Němci byli ochotní válčit. Naopak,
Hitler se vlastně ujal moci v 33. roce hesly mírovými. Já jsem člověk, který prožil první válku, prožil světovou válku, já vím, co to bylo za hrůzu, já nikdy nepovedu německý národ znovu do války, já obnovím německou jaksi říši, německou hrdost, německou sílu, jenom jedině mírovými prostředky. A to taky splnil, že nikdy celou tu těch 30. letech zabírání Poruší, zabírání Rakouska, nakonec i Sudet se obešlo bez boje. Takže tady byla všeobecná hrůza z války. Ale jedině Češi, já si vzpomínám, že v českých zemích, nebo v Praze, visel plakát. V čas potřeby vojáky budeme všichni. Tam na tom byl voják ze zbraní a kolem byli občané, kteří slibovali, že opravdu v čas potřeby i oni budou bránit republiku. No tak to se nestalo, to je jiná diskuze, jiná historie, proč jsme vlastně nebojovali, jestli jsme měli nebo neměli bojovat. Ale faktem je, že si celá Evropa si oddechla po Mnichovu, že to nebude zřešeno válkou. I ty sudetští Němci možná ještě větší radost z toho, než že byli připojeni zase k říši, měli z toho, že se to událo bez boje, bez války. No a ale my už jsme cítili, že to jaksi bez války asi nepůjde. No jako děti pochopitelně ještě ne, ale myslím, že národ už měl to vědomí, že tady bude muset přijít nějaká kataklizma, nějaká katastrofa, protože bez boje se asi ta situace vyřešit nedá. No a už tehdy začaly první protižidovské, no ne, že by byly nějaké vysloveně zákony, ale už byla opatření, třeba byly Židé vylučováni z lékařských komor, z právnických komor, byly už antisemitské články tady, že třeba řešit židovskou otázku. No vzpomínáte si třeba na příběh Hugo Haase, ten ještě v dobách druhé republiky byl vlastně českými orgány Národního divadla vyhozen z této scény a jako Žid nesměl pak už dál působit jako herec. Tady už i v české společnosti se aktivně, iniciativně rozdívaly nálady, že třeba s těmi Židy, ne že bychom je měli likvidovat, ale že je třeba jejich vliv omezovat. Peroutka třeba, víte, samozřejmě, že ne, že žádný takový článek o tom, že Hitler je gentleman, jak hledá náš slovutný pan prezident s jeho pomocníkem, tak to neexistuje. Ale opravdu Peroutka napsal na jaře 1939 článek o tom, že kdyby v českých zemích měla československá společnost takové zkušenosti se Židy, jako měli Němci, takže by asi opravdu jaksi přikročili i k podobným opatřením, jako v Německu. No tak Peroutka měl na mysli, že Češi jsou jiní než Němci, že Češi nejsou takový antisemité jako Němci. Chtěl tím dokázat, že my jsme jaksi v tomto ohledu konciliantnější, demokratičtější. Ovšem byl to článek nešťastný. A to svědčí o tom, že i v dobách vypjatých, v dobách tedy napjatých, v dobách temných, mohou i lidé ducha nadprůměrného, ducha velebného, jak byl třeba Peroutka, mohou se snížit nebo mohou prostě poklesnout k takovému činu, což určitě on pak to litoval. Ale to bohužel byla už tehdy taková situace, že se schylovalo k tragickému vývoji. Ona ta druhá republika, já říkám, to byla nejhorší doba co do psychologie, co do jaksi myšlení lidí, ta hrůza z toho, to zklamání, ten stres, ten otřes toho Mnichova byl tak hrozný, ta porážka bez boje, která byla katastrofou, byla kapitulace vždycky katastrofou, když se provede bez boje. Takže ta druhá republika byla nejhorším obdobím, co se týče psychologie, co se týče politického ovzduší, myslím, za celou dobu pak v dalších let. Protektorát, tam už byl jasný nepřítel.
Tady přišel okupant, tady přišli hitlerovci a tady už bylo jasné, že teď půjde asi, jestliže ještě ne o hrdla, tak určitě už ostatky. Už se bude muset bojovat, ale ta druhá republika to je hnití, takový marasmus. Jako normalizace. No, jestli se to zdoplním, tak... No, já se zloutným předřečníkem nemůžu souhlasit. Škoda, že nemáte tiskového mluvčího, tenkrát jsem byl dost velký, já jsem velice sledoval přítomnost. A kdybyste měl tiskový mluvčího, tak bych vás požádal, abyste mi ten článek našel. Moc by mi to zajímalo. Ale prosím vás, ta druhá, my všichni pamatujeme normalizaci. Masaryk říkal, mluvil, a to je v každém národě určitá taková skupinka, který se říká patologická sedlina. Masaryk tomu říkal patologická sedlina. A každý demokratický stát tý sedlině opravdu sedí, tu si drží pěkně na řetězu. Ale bohužel ten Mnichov a ten nacismus tu společnost rozmíchali tak, že se ta sedlina dostala nahoru a že ta sedlina začala udávat tón, ale to se netýkalo české společnosti. Já bych nechtěl být nějaký rasista, naopak, ale byli to vesměs lidi. Všimněte si všichni ti Gottwaldi a tak, všichni to byli lidi, kteří nic nedokázali. Jeden byl špatný řezník, špatný truhlář, druhý byl špatný krejčí, třetí byl špatný já nevím co. Všichni skončili střední školu v kvartě, v nejlepším případě. A tyhle ty lidi najednou cítili svoji příležitost. Takhle to nebylo, že by společnost tomu podlehla. Vyvolili si méně úspěšní advokáti, nic nedokáže méně takového neúspěšného člověka rozuřit víc než úspěšný člověk. No takže byli neúspěšní advokáti, kteří dali arišský paragraf do advokátní komory, o tom není sporu, ale to není česká společnost, vážný pane. No kdo to je teda, když to není, takže to je jenom nějaká skupina, myslíte, a jako ta atmosféra... Já jsem to řekl, Masaryk tomu říkal sedlina. Patologická sedlina. Vemte si třeba, to takový krásný film byl, Pahorek se to jmenovalo. Jak to měli i Britové. A můžu se zeptat jenom to, jak jste říkal, nebo to, co říkal pan Brod, že teda ta atmosféra se mění a že se tady ten antisemitismus třeba narůstá, tak to jste pocitoval taky v té době, jako vy osobně, že se... Ale vůbec ne. To bylo, že když se objavili takový podivný figury, jako Jan Rys Rosévač, kterého nakonec zavřeli nacisti a prostě to byl nátěr takový. Ty demokrati to prohráli, že jo? Ty demokrati byli odstraněni, byl tady Mnichov, ukázal, že koncept první republiky je špatný, nic nevydrží a my to vememe do pevné ruky. Ostatně, račte se rozhlednout kolem sebe dneska, kdo si to chce brát do pevné ruky. Takže je to česká společnost, i když samozřejmě, se to volí. Jak štář. Jasně, děkuju. A ještě, pane Brody, abych se vrátil jenom k tomu, u vás se vlastně střídají takové dvě perspektivy, což možná jako vnímají i posluchači. Vy jste historik a zároveň jste člověk, který si tu dobu pamatuje. A je zajímavé slyšet ty glosy historické. A ještě mě zajímal ten osobní vhled, když se už podíváme na začátek protektorátu a když přichází první protižidovská nařízení, jak to dopadalo na vás jako desetiletého chlapce v té době? Co to znamená pro desetiletého chlapce? No tak, pro desetiletého chlapce bych řekl, že ještě to nebyla katastrofa taková, která by člověka ochromila. Protože, znovu opakuji, já jsem se považoval pořád za českého chlapce, za českého kluka. Chodil jsem ještě za protektorátu do českých škol.
až do doby, kdy nás pak vyloučili ve 40. roce v letě, tak jsem zase nezažil v českých školách žádnou antisemitskou narážku ani od učitelů, ani od žáků. Pořád jsme byli kamarádi, pořád jsme hráli fotbal a pořád jsme byli vlastně jedna taková komunita, česká komunita. No to, ta první, to, že se byli Juden, Zugänglich na obchodech a hlavně na biografech samozřejmě, Židů nepřístupno, no tak to pro mě nebyl žádný problém, protože to se mě netýkalo, jestli tam nějaká cedule je nebo není, já jako kluk tam stejně půjdu, mě nebude nikdo kontrolovat a taky musím říci, že jsem v prvních měsících protektorátu viděl nádherné filmy, zakázané filmy pro Židy, ale přesto jsem je viděl, jako byla Disneyova Sněhurka a sedm trpaslíků, jako byla babička, sfilmovaná babička s Terezou Brzkovou a s Natašou Tánskou, jako byl, to byl český muzikant s Otomarem Korbelářem, no to byly všecko krásné filmy vlastenecké, dokonce ten to byl český muzikant, to byl nejúspěšnější film celé historie, ten měl asi 100 repriz jenom v Praze. Jak český muzikant hlásá slávu české hudby v zahraničí. No, takže to pro mě nebyl žádný problém. Samozřejmě nevím, já jsem byl kluk, já nevím, odkud brala moje matka peníze, když měla zablokovaná konta. Jakým způsobem získávala potraviny, když nebyla celá řada potravin přístupná Židům, když se musel nakupovat jenom v určitou dobu, v půl druhé hodiny, myslím, denně. Když se zabavili šperky, když se zabavili rádia, telefonní přístroje, když jsme třeba nesměli chodit po 8 hodině ven, to byl naprostý zákaz, Židé museli zůstat doma. No ale to byla všecko ještě, jak si vzpomínám já, ta takzvaná první fáze konečného řešení, to znamená zničit Židy ekonomicky, společensky, psychologicky, nebo je omezit. No tak Židé si říkali, my jsme si říkali jako kluci taky pochopitelně, no to je přece, to nemůže trvat dlouho, tohle to všechno přežijeme, to Hitler stejně brzo skončí, protože jak se může postavit, nakonec začala válka, jak se může postavit celému světu. No to byla iluze, víte, no, iluze hraje někdy roli, kdy je podpůrná, kdy vlevá lidem sílu pokračovat dál. Kdyby byli Židé v tom 39. roce znali pravdu a věděli, že ta perzekuce bude trvat 6 let, tak asi těch sebevražd, oni ty sebevraždy byli, ale těch sebevražd bylo mnohem více. Jiná věc je v době, kdy už pak je třeba pohlédnout tvrdé skutečnosti do tváře, třeba já dávám příklad v 44. roce, kdy už plané naděje a plané iluze nebyly záhodné, bylo nutno pohlédnout do tváře, tak představte si, že když přišel někdo do terezínského geta, jeden uprchlík z Osvětimi, který vyprávěl v terezínském getu v 44. roce, co se tam děje, tak mu nikdo nevěřil. Takové pohádky, co pak můžeš si představit, že by lidé byli hubeni jako hmyz v plynových komorách, to je nesmysl, to nemůžeme vůbec nikomu říci. Takže to utajili, takže ten uprchlík, jmenoval se Lederer, se zpátky vrátil do protektorátu, ten přežil válku, ale židovská rada starší, která utajila tuto informaci, která nebyla ochotna pohlednout skutečnosti realitě do tváře, tak zahynula v plynu. Můžu se zeptat, byl pro vás nějaký potom zlomový okamžik v těch nařízeních, něco, co na vás dopadlo? Jo, já vím. No, pro mě, abych tedy navázal, já to přeskakuju, jak vidíte, trochu čas a časové dimenze, ale ano, pro mě byl nejtragičtější, no, vám se to možná bude zdát úsměvné. Pro mě bylo nejhorší období v září 1941,
kdy nařídili hitlerovci všem židům starším 6 let nosit na levé straně oděvu velikou žlutou šesticípou hvězdu s nápisem Jude, žid. No a tak teď teprve jsem poznal. Já jsem pořád ještě se považoval, jak znovu opakuju, a už je to asi unavné, že jsem byl ten český kluk, ale teď jsem zjistil, že jsem nejsem český kluk. Že už nejsem člen české společnosti, že jsem naopak vyděděněc a že si každý na mě může ukázat, já jsem ten člověk, který vlastně už není ani občan, ale bytost druhého řádu. Takže to pro mě byla, to jsem oplakal. No a jestli teda mohu říct jednu příhodu, matka tehdy šla se mnou k jednomu židovskému doktoru, který ještě dělal praxi, když mu vyprávěla, jak jsem teda plakal, když přišlo toto nařízení, tak tento pan doktor mě řekl, chlapče, já se obávám, že budeš mít ještě mnohem vážnější důvody k tomu, aby si plakal. Takže to byla moje, a to mě pravdu samozřejmě, ale to byla moje taková jaksi první otřes, kdy jsem poznal, že se schyluje k něčemu tragickému. Děkuju a teď bych rád slyšel pohled z druhé strany, jak se jmenuje ten cyklus. Jak to vnímal Jiří Navrátil, vznik protektorátu a s ním související nějakou persekuci židů? No tak my jsme, to je zase, a teď tentokrát to bylo nežádoucí, my jsme si to, on si to dlouho jsme, až se objevili ty hvězdy, tak jsme si to vlastně neuvědomovali, že? A potom zjistilo se, že tam nějaký i známý naše, že jdou do nějakých transportů, to bylo tam nějaké z tohoto Far Hotel, že na rádio, že se mu tam někam odjíždějí, ale oni udělali, teda ta propaganda byla taková, že všichni si mysleli, no tak je to smůla, no, ale budou někde pracovat a možný, oni to taky říkali, že budou možněji samosprávu a tak dále, no tak to opravdu se to podceňovalo. Já sám jsem se ovšem o tom, co se děje, dověděl od velice, to je zajímavý, byl tedy pařížský, od velice, byl to klenotník, ale byl to doktor práva Lávka. Vzal si slečnu Nikodýmovou, Nikodým byl pražský klenotník, který každý Vánoce na Štěpána ve hasičské uniformě plaval ve Vrtavě. To byl jeden z prvních kopřužilců. A měl tam klenotnictví v jedné uličce a tenhle ten tohohle Hlávku vzali do koncentráku. Jeho bratr ovšem byl generálním sekretářem svazu průmyslu a měl přes ty, že třeba Škodovku zpravoval mladý Göring a tak, nebo bratr Göringa, tak prostě nějakým způsobem ho otopli dostal zpátky. On byl v Osvědčimi a vrátil se a jednou, že to se nesmělo nic o tom mluvit, vypravoval, co se tam děje. Takže já jsem to věděl poměrně, můj otec a já jsme to věděli poměrně brzo. Ale oni to dokázali opravdu fantastickým způsobem utajit. Víte, co mě zajímalo, když se objevovaly ty nápisy, o kterých mluvil pan Brod, to znamená na kině se objevilo židům vstup zakázán, nebo židé můžou nakupovat v nějakém čase, na parku bylo, to jste nějak vnímal kolem sebe, viděl jste to? Co no viděl, takže my z toho Německa už byli trošku zvyklí, že teda těm židům v tom Německu nebude dobře, že jo, v tom protektorátu, když přišli nacisti, to nám bylo jasný. Takže to byl vývoj, který jsme jako jednou zažili, že tenkrát to bylo v cizí zemi, bylo nám to fuk. A teď ta, ovšem, ta reakce lidí byla zajímavá. Já jsem sám zažil, tady na nábřeží jsme jeli v tom, ve Vlečňáku a Židi museli, na cestě byli směšní, že museli jezdit v zadní půlce toho Vlečňáku. A jednou jsem tam, my jsme tam teda chodili taky a byl nám to fuk, že jsou tam lidi se žlutými hvězdami a jednou tam ku podivu vstoupil německý důstojník, ukázal na jednoho z toho cestujícího s tou žlutou hvězdou a vyhodil ho, aby si mohl sednout na jeho místo. A v tom okamžiku, v té půlce toho Vrčňáku,
zavládla taková nenávistná nálada proti tomu Němci, že on sám se toho zděsil a nejbližší slíci vystoupil. Teď já jsem o tom takhle nikdy nepřemýšlel, až teď tak asi se motám, ale bylo zvláštní, že na jedné straně jsme, no, až potom, když přišel ten pan Hlávka, ten doktor Hlávka, když se vrátil, byl to ostatně vnuk toho slavného architekta Hlávky, že jo. A takže jsme to věděli, ale lidi, no a tohle byla drobná nepříjemnost, no, tak než přijeli do biografu. Měli vždyť byla v Praze dokonce židovská kavárna, do které židi směli chodit, jmenovala se Elektra, byla tam, víte o tom, jo? Tam, jak je teďka Národní muzeum, bylo tam shromáždění. No a tak, a to je ale zajímavé, že nám to víc neví, že to lidem víc nevadilo, tyhle nápisy Juden und zum Gänglich. Já si to musím rozmyslet. Jo, jo. To by vás něco ještě k tomu napadlo, tak to určitě to jako prostě přidejte, protože mám pocit z toho, co říkáte, že je to jako v té anekdotě, že budou zavírat židy a cyklisty a všichni se ptají, proč cyklisty. Jo, jo, jo. To je moc namravu slično. A teď já možná špatně počítám ty čísla, ale vy jste byl ještě ve škole, kdy začal protektorát, nebo už ne? Protektorát jsem byl v kvartě. A teď by mě zajímalo to, co říkal pan Brod. V roce 1940 už v září nemůžou nastoupit židovské děti do školy. Chyběl vám někdo v září ve škole? Ve třídě, nevzpomenete si? Určitě ne. Já si vůbec nespomínám, že by tam byl. A mezi skauty? Na to vůbec nedošlo. Nespomínám, opravdu si nespomínám. Protože my jsme tady... Ten okres v tom českém národě byl takový, že po tom Mnichově, že jsme měli své starostí dost, že šlo to, a se obávám se tak trošku mimo nás. Je to ošklivý. Je možná zajímavé, a to můžu doplnit, pan Jiří Navrátil byl v tom oddílu dvojka, slavném Foglarově. A já tady mám, pokud jste četli Strach nad Bubří řekou, tak tam je právě popsáno vznik protektorátu a ohrožení, takže asi to, co říkáte, že to dopadalo na všechny, možná najednou jako těch témat na řešení bylo víc. Ale já se na to ptám záměrně minule, v tom pořadu v předchozím díle tady byla paní Havránková, která přišla z Liberce do Prahy ze smíšené rodiny a byla to vášnivá sokolka v Liberci a tady v Praze chtěla nastoupit do Sokola a jí spolužačky řekli, že to asi nepůjde, protože do Sokola židé nemůžou. Tak nevím, jestli se tohle objevilo nějak u skautů třeba, ale skauty stejně potom zrušili. Já se obávám, že šlo nějaké upozornění, že skauting je tedy nepřístupný židům a současně šel důvěrný pokyn, nedbejte na to. To takhle něco bylo. Ale vy jste zároveň říkal, že jste vlastně nevěděli, jestli jste měli nějaké židy. To je ono. Jo. Možná složitější tým. Vím, že jednu dobu, ale to byl přede mnou, že byl ve dvojici Jura Moravec, jestli vám to jméno něco říká, to byl syn toho pozdějšího Emanuela Moravce. A ten Emanuel Moravec, což v té době byl hradní důstojník, a psal do této přítomnosti pod jménem Stanislav Jester vlastenecké vojenské úvahy. Takže to v té době, ale Je to fakt, že jak to je to možné, že nás to nechávalo chladnými. Ještě se tam na jednu věc, pan Brod ve svých pamětech zmiňuje, že v roce 1940 tuším se tady v kinech dával Žicis, který byl povinný, vy jste v pamětech píšete, že bylo to povinné představení pro školní mládež. Nevybavíte si vy, jestli jste... Tak já jsem na tom opravdu nikdy nebyl. Vzpomínám si, že jsem viděl kousky potom později v televizi, tak to je 100 roku později. Ale jo, a propos toho, to byl český muzikant, že jo, to byl ten Kolbelář, to byl Kýč, to si vůbec nebudete představit.
Ostatně ta Nataša Tánská... Taky byl týč. No, to byla babička, to můžete říkat o naší národní spisovatelce Boženě Němcové, že psala Kýče. Ještě ke všemu ta sladká Nataša Tánská byla donedávna moje švagrova. Teď už loni umřela. Jsme se dostali téměř do uměleckého pořadu. Ano. Já se ještě zeptám pana Broda na jednu věc, jenom takovou jako drobnou, která mě zaujala ve vašich pamětech a poprosil bych o komentář. Vy tam píšete, že jste si chodil kupovat árijský boj, což byl teda vysloveně antisemický plátek. Proč jste si kupoval zrovna árijský boj? No, tak samozřejmě, že tady už byla velmi rozvinutá propaganda protižidovská, a nebyl to jenom arijský boj, byla to vlajka, byla to já nevím, Česká stráž, nebo jak se jmenovaly všechny ty aktivistické časopisy. No, tak já jsem bydlel na Starém Městě a v Dlouhé třídě, tam, kde je dneska kino Roxy, tak tam byl takový malý krámek a tam byl právě stánek s arijským bojem. No a tak já jsem tam chodil, no možná právě z takového jakéhosi masochismu dětského, že jsem si chtěl přečíst taky nějaké ty zvěsti o tom, jak ty Židé touží po té krvi těch křesťanských panen a jaká jsou to zvířata, jak je to odpad společnosti. No ono to totiž ovšem nebylo jenom taková bulvární akce. Ten arijský boj byl nebezpečný v tom, že tam na celých stranách byla hlášení těch udavačů, který Žid byl zase viděn po 8. hodině s nějakým paní Vintrnicová, nebo židovka Vintrnicová byla spatřena po 8. hodině v družné zábavě s panem Votápkou, křesťanem. A jestli pan Votápka si nedá pozor, tak my ho budeme označovat za bílého Žida se všemi těžkými následky, které to bude mít. Takže Židé si jaksi kupovali nebo odebírali nebo získávali arijský boj už jenom proto, aby získali informace, jestli tam náhodou není nějaké udání i na ně. Ale já jsem chodil do toho krámku v té Dlouhé třídě a tam ten prodavač byl strašně vděčný za to, že já jsem jako chlapec tam přišel, protože si to asi nikdo nekupoval, tak on byl moc rád, že tady má nějakého zákazníka, takže s velkým úsměvem a s velkou poklonou mě židovskému chlapci podal arijský boj, no a já jsem pak kreslil ty židovské karikatury, ty nosaté vykořisťovatele a upíry a ty Roosevelt a ty Churchill a ty Staliny, tak, jak to tam tehdy bylo znázorňováno, ale byla to spíše pro mě taková nezávazná zábava, možná, že ani moc nebezpečná. No ale já bych chtěl teď pokračovat dál, protože vy jste se zmínil o tom, že celá ta situace byla brána na lehkou váhu. Ano. Tak když na podzim 1941 přešli hitlerovci v protektorátě k té druhé fázi konečného řešení židovské otázky. To znamená, že už nešlo jenom o psychologickou, ekonomickou a společenskou likvidaci Židů, nýbrž o fyzickou likvidaci, když zahájili transporty do východních get, pak taky do Terezína, no tak zase nikdo si nepředstavoval, nebo aspoň málo kdo si představoval, nebo téměř nikdo si nepředstavoval, že zase jde o život. No tak Židé říkali, no tak půjdeme pracovat, no tak do toho Terezína, ten loď možná byl trošku jaksi nebezpečnější, ale ten brzo skončil, tam už se pak koncem 41. roku už byl přeplněný, takže už se do loďe Židé nedopravovali, nedeportovali, no a Terezín.
No tak já si vzpomínám, že můj kamarád, který jehož otec měl statek někde na Sedlčansku, tak říkal, pane Firt, no tak vy teď jedete do toho Terezína, no tak podívejte se, to pro vás bude vlastně ulehčení, protože vy tam budete mezi svými, tady přestanete mít svědky, konfrontování, přestanete být s těmi antižidovskými opatřeními, no tam budete pracovat, no a pak se vrátíte, no tak my vám zase ten statek a to vaše hospodářství vrátíme zpátky. No tak si taky většina Židů, to nejenom tohle, to byli křesťané, že, kteří takhle těm Židům je utěšovali, ale ani ty Židé si nepředstavovali, že teď jde o život. Oni si opravdu mysleli, no tak jedeme do Terezína, tam budeme těžce pracovat, sice nebude to nic příjemného, ale zase to nebude nic, co bychom nemohli přežít. Vždyť my jsme přežili v historii už celé etapy pogromů, takže i my teď i tuto hrůzu přežijeme a ona nebude trvat dlouho. A já jsem na začátku říkal, to byla ta iluze. Představte si, že my v 39. roce, že vypukla válka, tak jsme spontánně věřili, že do podzimu nebo do Vánoc bude konec. O Vánocích zase do jara, do leta a v letě zase do podzimu. A tak to šlo celých 6 let. Hitlerovci byli v 42. roce u Stalingradu a byli u bran Egypta a my jsme věřili, že se hitlerovské Německo zhroutí a že za pár týdnů nebo možná za krátkou dobu, že bude konec. Takže to byla, lidé si nepředstavovali to, že jdou na smrt. A taky, myslím, ta většinová společnost, vy jste se o tom zmínil, já nevím, samozřejmě, že možná byli i lidé, já jsem to nezažil, ale zase jsou svědectví, že si říkali, no tak, když je viděli, jak pochodujou svého veletržního výstaviště na to bubenské nádraží, tak třeba s ulehčením říkali, no tak tyhle paraziti, konečně se jich zbavíme. Možná, že byli tací. Ale většina, bych řekl, těch občanů, no, nemůžu říci lhostejnost, ale oni si neuvědomovali tu hrůzu té situace a tak to chápali, no je to jisté opatření, ale není to nic, co by ty židy vlastně mělo likvidovat. Takže ani ta společnost se tady nějak solidárně neprojevovala. Nechala ten průběh hitlerovcům vlastně, aby ho prováděli tak, jak nařizovali. Nebyl tady žádný židovské strany odpor. No, to samozřejmě po válce byla v Izraeli zejména bylo velmi, velmi neblaze. Neblaze nahlíženo na to, že Židé šli bez odporu do transportu, že Židé šli bez odporu do plynových komor, že Židé šli bez odporu na smrt. No samozřejmě Židé nebyli nikdy vychováváni, aspoň v diaspoře, nebyli vychováváni k nějakému bojovému vystoupení. Neměli zbraně, neměli vojenský výcvik, ani nesměli vlastně dělat, konat vojenskou službu. Nehledě na to, že v protektorátě byli vlastně, oni byli odloučeni od té většinové společnosti, oni byli vyděděni, oni neměli už kontakt a nakonec ani ta většinová společnost se neodhodlala k ozbrojenému boji de facto prakticky až konce války, teprve konce války byl tady ozbrojený odpor. No a Židé taky nebyla tady žádná organizace, jako je dneska třeba, no možná ani bych řekl, když se dívám na situaci v židovských organizacích, tak si taky nemyslím, že jsou úplně jednotní, ale tehdy vůbec nebyla žádná jednotná organizace a žádný jednotný zájem Židů. Někteří byli Židé, kteří se považovali za Čechy. Tak ty si říkali, no tak tady snad přece jenom bude naše budoucnost po válce. Pak tady byli komunisté, kteří vůbec odmítali, že nebyli velmi často levicovým smýšlením, no tak ty samozřejmě zase měli představu, že jednou tady bude krásná bezstřídní společnost, kde Židé už budou žít jako rovnoprávní občané, takže toho se taky dočkáme. A pak byli sionisté, kteří zase říkali, ne, my tady nebudeme mít budoucnost v této zemi, v této Evropě, my se vystěhujeme do Palestiny.
Takže tady nebyl žádný jaksi jednotný názor na to, jak se chovat, jaké zaujmout stanovisko vůči těm židovským, protižidovským opatřením. Takže nemá smysl říkat Židům, šli jste jako ovce za války na smrt. Díky za tenhle komentář. Ještě pane Navrátil, vy jste sám říkal, že jste věděl, že na Radiotrogu bylo nějaké, že se pak chodilo... Vy jste se setkal s tím, že třeba jako osobně, že byste dělal? Ne, to jsem nevěděl, ne, ne. Věděli jsme o tom, ale když ti Židi sami to brali takhle klidně, no tak vlastně jste mi teďka trošku to vysvětlil, jak je to možný, že ta česká společnost k tomu takhle klidně a mlčky přihlížela. No jo, bylo to tak. Věděl jste vy sám o Terezíně, že tam jsou internováni Židé? Já jsem se o tom dozvěděl později, to už bylo vlastně ve 44., kdy tam vzali nějaký, no ale to vlastně nebyli Židi, to byli zednáři, že jo, Filipovi, to byl ředitel Národní banky, a taky to, že ty holky Filipovi byly skoutky a mají karamátky, tak ty brali a ty byli v Terezíně, ale to nebyli Židi. Já jsem vlastně nevěděl. Dobře. Kromě toho o tom Terezíně se teď přeci ty nacisti tam dokonce natočili film, ve který se žrala i světová veřejnost, jak se tam ty Židi mají dobře, jak tam mají kavárnu, jak hrajou fotbal. Že... Já si nejsem jistý, jestli ho někdy někde promítali. Myslím si, že možná byl takový záměr. Každopádně šla se tam podívat výprava Červené kříže. Byla tam Červený kříž. Myslím, já jsem dobře znal, jmenoval se Klein, ten chlapík byl v sociologickém ústavu ČSAV. Bohužel jsme byli v Paříži zrovna v 68., když se tam zabil v autě. Ostatně napsal velice zajímavý taky knížky, které byly vytištěny a hozeny do stoupy v rámci normalizace. To jsme o 100 roku později. Jo, a ten se věnoval nějak tady tomu fenomenu. Ten tam vedl ještě židovskou školu tam v té. Byla to škola, že jo. Ten se napsal do mnoho dětí. Jasně. Děkuju. Já jenom ještě, když dám slovo vám tady na ten čas, tak jenom připomenu, že pan Brod šel do Terezína společně s matkou a s bratrem, protože váš tatínek umřel už v roce 38, tak jste šli v červnu 1942. Červenci? Červnu. Takže vlastně do té doby jste tady byli v Praze, celá rodina. Tak pokud chcete někdo nějakou položit doplňující otázku k tomuto období, vlastně řekněme až do toho roku 42, k tomu životu v Praze, tak je Markus Pape tam vzadu. Myslíte, že vám můžu poslat mikrofon, aby jsme všichni slyšeli? Tak se vás můžu zapojit. Dobrý večer. Říká se, že národ, který se považuje sám za tu věc, těžko soucití s dalšími obětmi. V této souvislosti bych si chtěl zeptat, jednak, když jste se vlastně poprvé jako dítě, děti, od doma, v rodině, dozvěděl, nebo jak jsem mluvil o Romech, teď se říkal o cigánech, a když jste se dozvěděli o tom, co se děje, vlastně co nacisti s nimi hodlají dělat, nebo co s nimi dělají, a když jste se poprvé dozvěděl o táboře Dětí v Písku a co se tam stalo. Děkuji. Tak, my jste dobře slyšeli otázku, klidně pro vás hodla. Rozumím z toho otázce, nebo ne, že jestli jste slyšeli o Romech nebo o cikánech v té době a jestli jste se dozvěděli v té době, kdybyste se poprvé dozvěděli o pracovním táboře v Letech u Písku. Tak podívejte se, já jsem byl chlapec 10-12 letý, takže já jsem žádné takové celkové informace neměl. Myslím si, že víte, tohleto pronásledování těch rasově
méně cenných skupin obyvatelstva, no, to se nedělo veřejně. Zejména teda nevím, jestli otázka cikánská byla řešena nějakým speciálním výnosem, ale hitlerovci nikdy veřejně neprohlásili, že hodlají fyzicky zničit Židy. Hitler sice na začátku 39. roku prohlásil, rozpoutali židovstvo válku, tak bude zničeno, no ale to bral každý jenom jako takovou retorický obrat. No, nakonec Hitler taky řekl, že komunisti a bolševici jsou zločinci a pak se spojí se Stalinem a je s ním nejlepší přítel. Takže to byla Geheime Reichssache. O tom se nesmělo mluvit. To bylo přísně utajené, že taky nikdy žádné směrnici se veřejně nenapsalo, že Židé mají být zlikvidováni buď to tedy střelbou nebo plynem. Teď mě dovolte takovou kontroverzní úvahu. Kdo si se mě jednou zeptal, jestli pak Hitler věděl o tom, že jsou Židé likvidováni v plynových komorách. Tak já jsem přesvědčen, že ne, protože ho to nezajímalo. On vydal směrnici konečného řešení a teď vy úředníci, vy funkcionáři, vy činitelé SS a gestapa si to vyložte, jak chcete. Takže i to, když vy máte nějakého parazita v bytě, a teď přivoláte nějakou dezinfekční stanici, tak vás taky nezajímá, jakým způsobem vás zbaví těch štěnic. Takže ani Hitlera nezajímalo. A myslím si, že neexistuje, já jsem aspoň nenašel nikde žádný dokument, který by prokazoval, že nějaká taková informace vůbec Hitlerovi došla. Protože Hitler byl Bůh, Hitler byl Erlöser, spasitel, a to přece nemůže být masový vrah. To ani nemohlo být ani ve společnosti německé, která možná ty Židy jaksi moc nemilovala, ale určitě by nesouhlasila s tím, že by ženy a děti byly posíláni do plynu. Víte, já si často říkám, vy všichni znáte ty fotografie těch sudetských Němců v tom 38. roce, jak zvedají pravice, zejména ty ženy, jsou v extázi přímo, že to je jejich vůdce, jejich vysvoboditel. A já si tak říkám, kdyby byl někdo, byl mohl tehdy těmto nadšeným ženám s německým říci, tento váš milovaný vůdce za pár měsíců rozpoutá válku a bude příčinou nebo bude iniciátorem likvidace milionů lidí, žen, dětí, mužů, prostě bez rozdílu, tak by řekli ne. Tohle to jsme nechtěli. My jsme chtěli pouze svobodu, my jsme chtěli volnost, my jsme chtěli důstojný život, ale o vrazích, o vraždách jsme nechtěli nic slyšet a nechceme. Takže si myslím, že to oni záměrně utajovali před německým národem, nejenom samozřejmě před Židy a před českým národem, ale ani v Německu se o tom, že Židé jsou likvidováni, nesmělo mluvit. To byla jenom šeptanda. Neprve v 43. roce, když se vraceli dovolenci z východu, tak přicházeli i do Německa zprávy, co se tam děje, jaké jsou tam Einsatzkommanda, jak se tam vraždí Židé. A ani tomu celá řada Němců nechtěla pořád věřit. No kromě toho, víte, už Němci v tom 43. roce měli jiné starosti, než se starat o osud Židů. Už měli... Že ten, to byl jejich vůdce a oni by to vůbec nepřijali. No samozřejmě, samozřejmě, máte úplně, to tak říkám, oni by řekli ne. Ale Němci v tom 43. roce, když už na ně padaly bomby a když už celá města německá byla obracená v trosky, tak už se přestali starat nebo vůbec zajímat o co Židů. Jim šlo o vlastní život, o vlastní existenci. Takže už si myslím, že tady i ta nálada v německém národě se obrátila dovnitř, do vlastního společenství a tam už byl boj o vlastní život. Máte pocit, že tohle analogicky, když to vrátím k té otázce, která padla, jako směřovalo i vlastně, že se nevědělo ani o tom, co se děje s Romy, že to prostě jako taky... No s Romy, jo, moje zkušenost, samozřejmě z lety, o letech jsem nevěděl nic,
A já si myslím, že 99% národa českého nic o tom také nevěděla. Ale já jsem zažil v Osvětimi, možná, že to byli občané nebo vězňové z let, kteří přišli do toho cikánského tábora v 44. roce. Já jsem je tam zažil, mluvil jsem tam dokonce s nimi a byl jsem strašně nadšen s tím, že oni mluvili česky. Tam byla jedna dívka, taková, myslím, že byla Růženka, nebo já už teď nevím, jak se jmenovala, byla to hezká černovlasá černoká dívka. No pro nás, pro 14-15 leté kluky, to byl zjev. No tak jsme samozřejmě byli ohromně nadšeni, že tam je někdo, s kterým nás poutá nejen společný osud, ale i společná minulost. No tak za pár týdnů ten cikánský tábor byl prázdný, oni je však všechny v plynu zlikvidovali. Takže to byla moje zkušenost s pronásledováním cikánů. Možná ještě, jestli chcete to doplnit, vy pane Navrátil, věděli jste, že jsou tady tábory pro Romy? No tak především za první republiky tady neexistovala cikánská otázka. To je, nesmíme se na to dívat než s týma očima. Cikáni byli taková jako senzace, když tu a tam přišli s těma koníčkama a vozama a tábořili se na okraji obce. Samozřejmě mizeli nějaký slepice, takže proti sobě popouzeli místní občanství, ale to nebyla otázka. Drátovat, letovat. A drát to byli spíš Slováci, to, ty oni dělali kotlíky. Kotlíky spíš dělali cikáni. A takže cikánská otázka tedy opravdu vůbec nebyla. A že ji někdo najednou řeší, u těch Židů jsme si všimli, že Židům vstup zakázal. To jsme viděli, takový nápis cikánů vstup zakázal, nikdy nikde nebyl. A já se musím ke své hambě přiznat, že jsem se o těch letech dověděl až po roce 89. Až když tady začala být cikánská otázka. Děkuji za ten komentář, možná by to dalo i na celou debatu, možná to by i v první republice vyšel nakonec zákon o potulných cikánech v roce 27. No jo, to ale nebyla otázka. Ale bylo by to. Já bych ještě, protože se ten čas s vámi utíká velmi, velmi rychle, a chtěl bych ještě, mě zajímala jedna věc, kterou bych to chtěl teď jako uzavřít. Byť si myslím, že bychom se mohli sejít ještě jednou a bavit se o poválce a o další moci. A další perzekuci. Každopádně, pane Brode, jaký byl váš návrat zpátky? Já vím, že vy jste z Terezína potom prošel ještě Osvětimí, pobočním táborem Grosshausen a vracel jste se potom v květnu, v červnu 45. Jaký byl ten návrat, jaké bylo přijetí? Měl jste se tam vrátit? Já vím, že jste přišel o maminku i o bratra. No podívejte se, moje zkušenost je zase netypická, protože celá řada pamětníků si vzpomínal na to, jak byli velmi nevlídně přijímáni, jak si jejich sousedé, ke kterým si dali třeba ukrýt nějaký majetek, tak ho velmi neradi vraceli a stěžovali se. Tolik Židů zahynulo a ausgerechne ten můj Žid se musí vrátit. Já mám takovou smůlu. No, ale to nebyl můj případ. Především my jsme měli křesťanskou kuchařku, která žila v naší rodině a která uchovala i náš byt, nebo svůj byt tehdy, protože náš byt už to nemohl být, tak ona uchovala i naše hmotné nebo některé cennosti, takže já jsem vlastně o žádný větší majetek nepřišel. My jsme neměli ani nemovitosti, ani žádné statky, ani žádné fabriky, takže o pár těch šperků, které moje matka zachránila, tak ty jsme dostali zpátky. Takže já jsem žádnou takovou zkušenost zase neměl. Já jsem byl ovšem na smrt nemocný, protože já jsem prožil dobu věznění skutečně do konce války. Do 8. května 1945, kdy konečně se v táboře rozneslo, že německé stráže odcházejí, že jsou pryč a že jsme svobodní. Ale já jsem v té době už počítal, jsem byl tak fyzicky, psychicky nemocný a zničený, že jsem počítal už nikoli dny, ale hodiny, jestli skončí válka dřív než můj život. Takže já jsem
vyšel, no, vyklopítal jsem z toho tábora z posledních sil a řekl jsem si, no tak teď se snad nějak dostanu do Prahy. No tak tam zase byla velká odisea, protože žádné spojení nebylo. Já jsem byl v Klacku, takže sice to je kousek od Broumova, ale tam nebyla žádná spoj, žádná cesta, takže jsem musel podniknout strasti plnou cestu až do Králík, dolů. No ale když jsem se vrátil, tak jsem zase neměl žádné jiné starosti, než zachránit si život, protože já byl těžce nemocný, já měl těžkou tuberkulózu, doktor, který mě prohlížel pak po několika měsících, nebo po několika týdnech, když mě znovu prohlédl, tak řekl, vy jste chlapče utekl hrobníkovi z lopaty, protože já jsem měl opravdu starost ještě o to, ale řekl jsem si, skončila válka a teď už nezemřu. Když jsem prožil ty 3 roky v těch getech a kriminálech, respektive v těch koncentračních táborech, tak teď už přišlo osvobození, ale já ho vnímal spíš jenom pro tak, že jsem se mohl dosyta najíst, to byla má největší radost, a že jsem mohl spát bez vší a v čisté posteli, v čistém prostředí. Takže to byla moje jediná radost, takže tak jsem já chápal se osvobození. 2 roky jsem strávil ještě v sanatoriích a v léčebných ústavech, než jsem se vůbec mohl zařadit do běžné české společnosti. Takže zase můj příběh není typický. Já jsem se s žádným projevem nějaké sobecké ziskuchtivosti vůči Židům nesetkal, protože já jsem ani neměl příležitost s takovými lidmi mluvit. Děkuju. Pane Navrátile, jestli máte k tomu komentář? Myslím, že jsme zapomněli v té situaci, jak to, že se to tak klidně obešlo. Vracím se před Vavelku. Tak tam jsme nám trošku utekla jedna důležitá okolnost. Nejenom, že jako Židi byli takový lhostejný a jejich okolí tedy vlastně bylo lhostejný, ale ono i mezinárodně to bylo lhostejný. Chtěl jsem připomenout i Viánskou konferenci. Že? To je dlouhá historie, na to nemáme čas. Mně se podařilo ještě po roce 68 potom udělat rozhlasový pořad, se kterým že potom tam Zvídně poděkoval, ale to byla opravdu ošklivá záležitost, že jo, mezinárodní. A jsme zase v té situaci teď, kdy prostě všichni, že je to fuk, tam se sjeli do toho Evianu ze všech možných, jediný, kdo snad byl ochotný, opravdu byla Argentina nebo co, a jinak velmoci a všechno, všichni to na to kašlali. Ještě v této souvislosti si můžu mě zajímalo, jestli váš otec jako diplomat, jestli jste se o tom bavil, jestli se k tomu nějak vyjadřoval doma. Ale no, my jsme od malička v tomhle tom žili, že? Takže jste se bavili o tom, že je Evian a že se tam něco děje. No, jistě. Jak jsem říkal, já mám fotku, kde jako 10letý kluk bádám v Lidovkách, že jo? To bylo absurdní. Dobře, tak děkuju. Já jsem se ještě vás chtěl zeptat, a teď už vím, že přetahuju přesně jenom. Vybavíte se ten, já vím, že vy jste v roce 1944 vás zatklo gestapo, pak jste byl v organizaci TOT. Nebyl, já hned tu. Nebo jste uprchl, pak jste se skrýval, jste se vlastně taky vracel na konci. No to se nedá, prosím vás, to byla idyla. Jo. A to, že se vraceli přeživší, někteří přeživší tedy, většina se nevrátila, tak... Tak my jsme to... jako to přijetím se snažili udělat úplně jiný, že jo. Já si myslím, že těch příběhů, no ne, nebudem to. A máte nějakou osobní zkušenost s lidmi, kteří se vracejí? Ne. Mám jednu blbou osobní zkušenost, a to je s tím doktorem Leipenem, o kterým jsem tady mluvil, a to je z války, kdy u nás v Dejvicích už s tou žlutou hvězdou ho nahnali na uklízení sněhu, byla taková hrozná zima. A já do dneška mě mrzí, jestli jsem to neudělal špatně, protože já jsem ho samozřejmě instinktivně pozdravil. Obávám se, jestli jsem ho nespůsobil. Do dneška mě to hněte, jestli jsem mu nespůsobil nepříjemnost. Tím, že jste ho pozdravil. Dobře. Já děkuju. Děkuji vám oběma, protože čas se naplnil. A jak už jsem říkal, já myslím, že bychom teď mohli pokračovat, protože i ten poválečný osud
je zajímavý. Pan Navrátil se zapojil potom do nějakých aktivit. V roce 49 byl odsouzen k 20 letům za vlastizradu. Ale dopadlo to, jak říkal pán Kondo, přes jenom 11 let. Ale jenom 11 let. Nakonec jste byl vězněn a bylo by to na další vyprávění. Vřele doporučuji podívat se na stránky Ústavu pro studium totalitních režimů, kde je takový krátký medailon pana Navrátila a i několik krátkých videí. I osudy Tomana Broda po válce rozhodně stály za jeden pořad. Vřele doporučuji jeho paměti, ještě že člověk neví, co ho čeká, které vydalo v roce 2007. A pro tentokrát bych vám chtěl moc poděkovat. Moc vám děkuju za to, že jsme se zastavili u některých věcí, že jste byli ochotní reflektovat. A chtěl bych vám popřát pevné zdraví a aby to, co vás čeká ještě v životě, tak aby už to nebyly věci, které jsou z části popsané v této knize, nebo které jste prožívali, aby už to byly ty pozitivní. Já se obávám, že ten čas se naplnil. Takže vám moc děkuji za pozornost. Pane Navrátile, pane Brode, děkuji, že jste tady s námi zasedovali.